Ahoj, já jsem Honza, úterý, nová dílna, nový video. A dneska bych vám chtěl ukázat, jak z takovýhleho plastového 3D modelu uděláme funkční řemenici na vrtačku. Pojďte se na to podívat. Takže mám model z 3D tiskárny, který je neopracovaný, nebroušený, protože ta řemenice se potom bude soustružit, tak aby byly ty hrany náběhové pro ten klínový řemen co nejhladší. Takže jsem to nějak neřešil, ten povrch, akorát to teďka nastříkám separátorem, aby se mi k tomu ten písek úplně nepřilepil. Do připraveného rámu si vložíme ten model té řemenice a zasypeme olejovým pískem. Písek už mám přesytý, jak jsem říkal v nějakých předešlých videích, proto to nepřesívám přes síto, už to mám nachystaný, tak abych se s tím zbytečně nezdržoval. Tak jak tam budeme mít trošku vrstvu, tak si ten model vycentruju, tak aby se mě při formování nepohnul a začneme pěchovat. Vložím druhý díl té řemenice, zasypu to mastkem, tak aby se mě zase nepřilepily obě vrstvy toho písku k sobě. Tak, nasadím si druhou část formy. Vrtačka už je zprovozněná, díky bráchovi zapojená, protože elektrika není moje silná stránka, ale nová řemenice, nový motor, nový frekvenčák. Ten ještě budu muset uchytit někde na tělo té vrtačky, ale musím sehnat dymličtu. No, mám z toho velkou radost, pojďte se podívat, jak to frčí. Díky, že jste dokoukali až do konce. Ta cesta od té plastové řemenice po tu hliníkovou byla delší, ale suprová, aspoň já jsem si to užil, tu výrobu. A na závěr už jenom dělejte to, co vás baví, a u dalšího videa ahoj.